Tak zdravím vás všechny tady u západu slunce v Kunovicích. Dnes bych tímto videem chtěl uvést můj další projekt nebo takový report z mého dne, kdy jsem pro kamaráda natáčel a fotil motorku. Takže tohle je takový úvod, kdy v tomhle videu uvidíte, jak ten celý den probíhal, jak nastavuji foťák, jak přemýšlím o tom, jak budu ty záběry vytvářet. Měl by tam být dron, měl by tam být klasicky fotky, videa, jakou jsem měl techniku a něco z toho dne, takže s kým jsem jel, jak to probíhalo a jak ten můj den může z pohledu fotografa vypadat. Má klasická snídaně. Rýžový bulgur, cibule, dvě vejce a salám šunka. Často tam mívám místo toho fazole. S kombuchou a studánkovou vodou. Teď ještě než se pustím do snídaně, tak vymažu karty, aby měl všechno připravené. A potom se mrknu nějakou inspiraci, zabalím si věci, hodím to všechno na motorku a budu vyrážet. Takže my už jsme s Tomem vyjeli a za chvíli budeme natáčet s dronem a fotit, kdy to dám Tomovi motorku, ať jezdí a já si zalétám, zafotím. Takže já teď nachystám dron a dáme tam i nějaký záběr kolmo z vrchu. Zrovna jsme s Tomem našli tady tohle místo, tady na louce. Prvně to napadlo kvůli krásnému slunci, co tady šlo z boku. Bohužel momentálně zašlo za mraky. Ale Tom teď bude jezdit tam a zpátky. Já se budu snažit vyfotit ho jakoby ze strany a potom přímo od cesty ze spodu, kdy na to budu mít 135. Takže potom uvidíte ve videu nějaké výsledky, co se mi tady povedlo nafotit a natočit. Tak zrovna můžete vidět. Většinou se to snažím brát co nejvíc od cesty. Dělá to takový pěkný efekt. Tři hodiny. Druhou lokaci jsme tady s Tomem najezdili, nafotili, natočili. Podíváme se na hemi okna. A my teď půjdeme na oběd. A to nejlepší focení nás ještě čeká, protože to je zlatá hodinka, takže hodinu do západu, kdy budeme dělat ty nejdůležitější záběry, takže ty vám potom taky ukážu. Chili con carne. Jaké to je? Dobré, ale možná s rýží lepší. Jo? A dal jsem si jedno nealkoholické studené. Top, top, top. Říkal jsem tomu, že to je jak zjelí od Iviny babičky, takže jestli sleduje, tak je boží. Jak jsme momentálně s Tomem na tom podvečerním focení, kdy to slunce je takové nejhezčí, našli jsme si tady takovou polopolní cestu, kde využívám jak asfaltu, tak hlavně slunce v protisvětle. A já jdu na focení a to mi udělá ještě pár záběrů.